Dnešní novinka pro sledního samce Ankora, krmná síť, vlastně v jeho vlastní stáji, jak říkáme, to je stáje číslo 2. On teda byl zvyklý mít síť v době, kdy pobýval před noc v prostoře sloních samců, ale kdy nyní tráví noci ruda s Maxem, takže od loňského zimy síť neměl, nicméně jsme se rozhodli mu to dopřát a instaloval se vlastně nový naviják a slodní samec Ankor má vlastně krmnou síť teď. Bude mít krmnou síť každý večer. Krmná síť se senem je ideální způsob, jak vlastně krmit slony, poněvadž jim trošičku znesnadňuje přístup potravy, oni se musí více snažit, musí to seno protahovat skrz ty malé otvory, takže jim to výrazně prodlouží dobu toho krmení a navíc to slouží i jako taková pojistka proti znečištění toho sena. Kdyby to měli na zemi, tak nejen, že by jim to trvalo podstatně kratší dobu to sníst, ale zároveň by hrozilo, že se do toho vymočí nebo vykálí a pak by to seno bylo znečištěno. Takže teď prostě má možnost mít nerušené krmení po velkou část večera. My se snažíme, aby ty sítě byly víceméně teďka všude, tam v pozadí můžete vidět, jak jsou vysí dvě menší sítě pro Rodiola s Maxem. Velké sítě má i Tamara s Janitou a doufám, že během několika dnů bude mít vlastní síť i slonice Šanty. U slonice Gulab to neplánujeme, poněvadž Gulab je povahou velmi specifická a můžeme říci, že žije celý svůj život proto, aby ničila věci kolem sebe, takže má místo to, že kdyby tam měla krmnou síť, tak stráví celý večer, celou noc s tím, že se jí bude snažit nějakým způsobem sundat, urvat a pak roztrhat, takže nemá to úplně smysl. A ještě bych doplnil, že vlastně i ta krmná síť trošičku zlepšuje zdravotní stav toho zvířete, poněvadž Ankor musí se více natahovat a cvičí tak svaly krku, vlastně zad.